Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Kulisy spadly. Žádáme okamžité vystoupení České republiky z Evropské unie. Evropská komise totiž přichází s novým plánem na řešení imigrační krize. O rozdělování imigrantů do jednotlivých členských zemí již nebudou rozhodovat národní vlády, ale úřady řízené Bruselem v každé zemi, které budou do příslušných zemí řídit distribuci imigrantů. Nazývají to Evropskou kanceláří na podporu azylu. Pro mě jde o protektorátní úřady a je evidentní, že Evropská unie již nezakrytě přestala považovat Českou republiku za samostatný stát. Česká republika má být postupně okupována cizím obyvatelstvem islámského vyznání. Okupaci mají hradit daně českých občanů. Na nejbližším jednání poslanecké sněmovny jménem našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD znovu navrhneme, již po páté, referendum o vystoupení z Evropské unie. Odpovědnost za současnou situaci nese současná vláda ČSSD, hnutí ANO a KDU-ČSL, ale také tzv. Opozice ODS, TOP 09 a Úsvit, kteří také v minulosti nepodpořili náš návrh na referendum o vystoupení z Evropské unie. A teď pokryticky naříkají. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie nebude naříkat. Musíte přijít k volbám a když nám dáte důvěru, vystoupíme z Evropské unie a Česká republika bude znovu suverénním státem, který zajistí bezpečnou a prosperující budoucnost pro svoje občany. Vystoupení z Evropské unie se nemusíme obávat ani ekonomicky, ani politicky. Jako Švýcarsko lze v případě vystoupení z Evropské unie regulovat hospodářské vztahy s Evropskou unií na základě bilaterálních smluv. Nebo může Česká republika současně s vystoupením podepsat smlouvu EFTA, Evropské sdružení volného obchodu, která zakotvuje nadále platnost 4 základních svobod. Volný pohyb zboží, volný pohyb osob, volný pohyb kapitálu a volný pohyb služeb. Takže bychom i po vystoupení z Evropské unie nebyli omezeni. V praxi by to znamenalo, že bychom sice platili příspěvek Evropské unii, ale násobně nižší a platila by pro nás nadále jen některá unijní pravidla. Měli bychom také samostatné zastoupení ve Světové obchodní organizaci a naše obchodní politika by byla zcela suverénní, nijak nesvazovaná rozhodnutími Bruselu. Krom jiného bychom přestali být například vázaní zemědělskou politikou Evropské unie, která nás dlouhodobě poškozuje, stejně tak politikou politických sankcí, které poškozují český export. Na druhou stranu, český export do Evropské unie by vystoupení nijak neovlivnilo. Takové postavení má například Švýcarsko nebo Norsko a je zcela zřejmé, že tyto země jsou úspěšné a prosperují. A co se týče tzv. Dotací, tak čísla ukazují, že členství v Evropské unii se nám v současnosti již nijak viditelně ekonomicky nevyplácí. Naopak mnohé regulace Bruselu jsou nefunkční nebo škodlivé. Musíme z našich daní odvádět do Bruselu povinné členské příspěvky, které se nám vrací vázané na konkrétní, často protinárodní, zcela nepotřebné či vyloženě škodlivé projekty, které bychom jinak vůbec nepodporovali a stát, obce či města by peníze využili na něco jiného, potřebnějšího. Takto navíc musíme tyto nepotřebné projekty spolufinancovat, což opět velmi zatěžuje rozpočet. Například nějaká obec potřebuje novou silnici nebo opravit školu, ale podle nařízení Evropské unie musí za takzvanou dotaci postavit cyklostezku, jinak peníze nedostane, přestože cyklostezku nepotřebuje a občané by raději něco jiného. Druhým problémem je to, že značná část částky dotace nejde na pořízení věci samotné, ale na kontrolu a propagaci dotace. Takže kdybychom peníze do Bruselu neposlali, danou věc bychom pořídili mnohem levněji. A třetím problémem je korupce, kdy značná část z dotací byla rozkradena. Z výše uvedeného je zcela zřejmé, že systém dotací se ve skutečnosti České republice nevyplácí ve srovnání s tím, kdybychom peníze do Bruselu již nyní neposílali a nechali si je u nás ve státě. Navíc, již kolem roku 2020 se stane Česká republika čistým plácem do Evropské unie. A na celém světě neexistuje ani jedna ekonomika, která by díky dotacím dosáhla trvalé prosperity.
Příkladem budiž krachující Řecko, které od vstupu do Evropské unie v roce 1981 dodnes patří k nejvyšším příjemcům dotací. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli pravdivé informace, která nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste našířili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.